krásný Porsche 911. A myslím si, že na té rovince mu to nedá, že teď na to šlápne. A pojď! Ne? Jo, počkej, ale jo, počkej. On si jede, myslím, že jo. On jede k Čidlům. A tam to proří. Jo, paráda, Česká Lípa, pojďte to ještě rozvadit. Ještě nás to čeká hodně. Je. Jo, Krivík, opět Krivík na startu. Přesně tak. Ale teda ten má kola opravdu víc než brzdí. Tam to vypadá ještě na nějaký podložky. A ty zas, ten zas pojede v těch zatáčkách. Jako kaňour. No a pak je tady teda připravená opravdu specialitka. Tak jako jsme tady měli Ferrari 458, tak teď tady máme Huracán, Lamborghini a na to se těším. To bude zvuk. Tu levý IP Karel Mašele. Je to tak? To je nádherný speciál, představte nám, prosím pěkně, jakou čest máme vidět tady to nádherné auto, co se tam skrývá pod tou kamotou. Tak je to 10 válec, 5,2 litrů, motor nové, a šourovka, 4 kratky. Kolik má je to? Tak jo, zaturujete na mě, jo. Domluveno, zaturujete teď? To se, přátelé, poslal Lamborghini z Brna, tady ten italský hantec.